In the second part, we are going to practice a little bit more. We will start with the countries. I will ask, co to je? And you will answer, to je Česká republika. Co to je? To je Slovensko. Co to je? To je Německo. Co to je? To je Rakousko. Co to je? To je Polsko. Co to je? To je Amerika. Now I'm going to change the question a little bit. To je Slovensko? Ne, to není Slovensko, to je Česká republika. To je Slovensko? Ne, to není Slovensko, to je Polsko. To je Amerika? To není Amerika, to je Slovensko. To je Německo? To není Německo, to je Rakousko. To je Česká republika? Ne, to není Česká republika, to je Amerika. To je Německo? Ne, to není Německo, to je Česká republika. To je Německo? Ano, to je Německo. Now you will make sentences according to what you see here. On je Němec. I'll give you next one. Oni jsou Slovenky. Is the correct answer. Ona je Češka. Ona je Američanka. Oni jsou Němci. On je Rakušan. Ona je Polka. We will change the pronouns a little bit. You have more options here. We could say, vy jste Američan. We could also say the plural. Vy jste Američani. Or vy jste Američanky. Vy jste Američanka. You can have all four here because you don't know who you're talking to. Ty jsi Čech. Or we could say, ty jsi Češka. Já jsem Rakušan. Já jsem Rakušanka. My jsme Němci. My jsme Němky. Oni jsou Slováci. And for the last activity, you're not going to have any words. You will have only flags. So I will always show two flags, but one will be slightly covered with my hand. The other one I'll just be holding it. So it will go like this. On
je Američan. Because this flag is covered, it means it's not true. So you will say, ne, on není Američan, on je Slovák. You only have to listen for the pronoun on. On je Čech. Your answer will be, on není Čech, on je Němec. Once more. On není Čech, on je Němec. Or you could also start with ne, on není Čech, on je Němec. Ty jsi Rakušanka. Ano, já jsem Rakušanka. Ty jsi Američanka? Ne, já nejsem Američanka, já jsem Češka. Ty jsi Slovák? Ne, já nejsem Slovák, já jsem Čech. Oni jsou Slováci? Ne, oni nejsou Slováci, oni jsou Poláci. And at the end, we're just going to revise all the countries. Česká republika. To je Česká republika. To je Rakousko. To je Polsko. To je Slovensko. To je Amerika. To je Německo.